Generálním ředitelem holdingu Sev.en Energy, který od letoška zastřešuje firmy finančníka Pavla Tykače sdružené dříve ve skupinách Czech Coal a Sev.en, je od října Luboš Pavlas. Doposud vedl hnědouhelnou elektrárnu ve Chvaleticích, která holdingu patří. Podle Pavlase jsou jeho cíle ve vedení společnosti jasné. Já už dopatřím mezi ty nejmladší, takže tady v této pozici pro mě ten osobní cíl je postavit jasnou strukturu skupiny, kde budou nadefinovány cíle, bude nastavená motivace a bude zajištěn systém vyhledávání akvizice. Zajistíme možnost růstu, další expanzí mimo těžbu uhlí, mimo hnědý uhlí, mimo jednu nebo dvě elektrárny v Čechách. A to si myslím, že je na pár let a pak už budu moc odejít do důchodu. Holding Sev.en Energy letos v únoru uvedl, že se chce při nákupech primárně zaměřit na klasické energetické zdroje v západní Evropě. Firma už dříve oznámila, že je připravena do akvizic investovat více než 1 miliardu eur. Ta priorita je k tomu, co jsem říkal, my jsme na českých kořenech, na české ekonomice, na české energetice vyrostli, to je základ, na kterým to prostě stavíme a k tomu máme nějaký záměr získávat další, rozšiřovat to portfolio, ale určitě se nebudu bránit, pokud a budeme i aktivně vyhledávat třeba příležitosti i do jiných oborů. Vyhledáváme příležitost jít a zvažujeme, jestli třeba neřešit i ty úspory, které jsou tady nějak cíleněji, ať už akvizicí někoho nebo výstavbou zbrosu nové společnosti, ale může to být i nějaký startup. Veškeré obchodní aktivity holdingu nově vede společnost Sev.en Commodities AG. Skupina uvedla, že těmito kroky rozšířila dosavadní zaměření svých firm z převážně výrobního na obchodně strategické.